Kubo, ty jsi dneska připsal svůj historicky první start v ČFL. Tak jaký byl návrat do sestavy a jaký byl tvůj první start? Tak já jsem si to moc užil, protože jsem na to čekal už dlouho. Vlastně všechny ty roky, co tady v Ačku jsem, tak to byl takový náš sen si tu třetí ligu zahrát. A když už to tady je, tak my si to všichni nesmírně vážíme. A každý chce prostě hrát, já nejsem výjimka a vážím si to. Ty jsi do sestavy nastoupil v Zápech, který jsou známý tím stylem hry, který jsme dneska zakusili. Navíc se nahradil kapitána Michala Redlu, tak jak se dneska na hřišti cítil? Cítil jsem se dobře, snažil jsem se od začátku nic jako nekomplikovat, hrát jednoduše, nevymýšlet a myslím si, že jsme odvedli docela dobrou práci. Bohužel Zápech jsou známý tím, že vyznávají takový ten soubojový fotbal, což se taky potvrdilo, jsme dostali vlastně dva góly, dá se říct po standardce. Ale jinak si myslím, že jsme to zvládli, co si budeme. Je to těžký tady odsaď odvést všechny tři body. Moc mužstev to nezvládá a já si myslím, že nakonec můžeme být za ten bod rádi a jdeme dál. My jsme v první půli obdrželi dva góly z pravé strany po téměř identických situacích. Jak jsi to viděl? Co se tam odehrávalo? Tak první gól, byla tam taková skrumáž před Vencou. On vyběh z brány, chtěl to vyboxovat. Bylo to docela pro něj složitý, propadlo to na zadní, tam už vlastně to jenom razil jejich hráč do brány. Druhý gól, tam jsme si to úplně nepohlídali, tam vlastně byli dva hráči Zápu úplně sami a dali nám vlastně góla z centru, ale příště prostě musíme bránit zodpovědnější. Ty jsi byl celý jaro de facto stabilním hráčem sestavy. Do sestavy jsi se vrátil až dneska, tak co se v tobě odehrávalo, s čím jsi pracoval? Já jsem to bral naprosto sportovně, samozřejmě na jaře to bylo něco jiného, hráli jsme divizi o soutěž níž a celý ten kádr vypadal úplně jinak, takže, ale já jsem prostě zůstal pokorný, snažím se to brát prostě sportovně, máme s klukama super partu, musím říct, že se to moc sedlo, všichni vlastně tahneme za jeden podvaz, za což jsem rád a všechny nás to posouvá, takže je to jedině dobře, že je konkurence a jak říkám, jdeme dál. Děkuji.